Světové populace nyní dosáhla 7 miliard lidí a za dalších 50 let se zdvojí na sobě. Opatřit výživu pro tolik lidí bude náročné. Dobrý den. Můžu? Geneticky modifikované potraviny to mohou zajistit několika způsoby. Ohromné ztráty na výnosech plodin způsobují hmyzí škůdci, rostlinné nemoci zanesené bakteriemi, viry nebo plísněmi. Farmářům přinášejí nemalé finanční ztráty a v rozvojových zemích vyvolávají hladomory. Proto farmáři užívají na ochranu plodu obvykle tuny chemikálí ročně. A já v své zahradě taky pár kilo. Spotřebitelé by ale dali přednost potravinám, které byly chemicky ošetřené co nejméně. Rostlinní biologové proto vyvíjejí rostliny geneticky upravené tak, aby byly vůči chorobám a některým škůdcům odolné, měly vyšší nutriční hodnotu a výnos. Už před půl stoletím zahájil slavný americký agronom Norman Borlaug zelenou revoluci s novými kříženci zakrslé pšenice. Ta dávala až pětkrát vyšší výnosy a byla odolná vůči rostlinným chorobám. Tyto nové plodiny zachránily před hladomorem přes miliardu obyvatel třetího světa. Nejrozšířenější plodinou odolnou vůči škůdci je BT kukuřice. Zkrátka BT pochází od Bacillus thuringiensis. Je to bakterie, která žije běžně v půdě. Z této bakterie byl do kukuřice vnesen jediný gen. Díky němu je BT kukuřice odolná vůči zavíječi kukuřičnému. Rostlina vytváří toxin, který je jedovatý pro housenku zavíječe a usmrtí ji. Je to tedy přesně cílená obrana, která užitečnému hmyzu ani lidem neškodí. Zavíječ kukuřiční se přitom na našem území rychle rozšiřuje s postupující změnou klimatu. Klasicky šlechtěná, nemodifikovaná kukuřice tomuto škůdci neodolá. Housenky zavíječe při pronikání do rostliny navíc zanášejí houby, které v klasech produkují mykotoxiny. Ty jsou toxické pro zvířata a v potravinách pak i pro člověka. Pěstování geneticky modifikovaných plodin, jako je BT kukuřice, může výrazným způsobem omezit používání pesticidů. Farmářům se tak znatelně zlepší pracovní podmínky na polích a navíc se zachrání spousta krásného a užitečného hmyzu, který při použití klasických chemických postřiků spolu se škůdci bez rozdílu hyne. Pěstování transgenních plodin také pomáhá zemědělcům snižovat výrobní náklady. U některých z nich není vhodné provádět pletí. Farmáři proto k ničení plevelů používají postřiky obrovského množství různých herbicidů. Tento postup je ale příliš náročný a taky drahý. A zemědělci musí dbát o to, aby herbicid nepoškodil plodinu a životní prostředí. Jak nadměrnému znečišťování přírodního prostředí předcházet? Existují takzvané totální herbicidy, které zamezují růstu jakékoliv z rostlin. Jedna taková účinná látka je obsažena i v herbicidu Roundup. Princip, na kterém herbicid Roundup funguje, je jednoduchý. V tomto přípravku účinná látka je glyfosát. Ten působí proti enzymu, který mají pouze všechny zelené rostliny. Není proto škodlivý ani pro živočichy, a tedy ani pro člověka. Genetickou modifikací vznikly plodiny, kterým glyfosát nevadí. Když jejich porost postříkáme Roundupem, všechny ostatní rostliny zahynou. Tímto jednoduchým postřikem, který se navíc poměrně snadno rozkládá, nahradíme několikanásobné postřiky směsí různých herbicidů a velmi účinně se tak zbavíme plevele. Moderní genetické inženýrství pomáhá v boji proti chorobám rostlin, které se klasickými způsoby nedají porazit, také při pěstování vinné révy. Genetické modifikace se používají i při výrobě sýrů nebo piva. Mnohým pěstitelům nadělají velké škody přízemní mrazíky, které poškodí a mnohdy zcela zničí vysázené rostliny.
Gen proti zmrznutí získaný z ryb už byl vnesen do rajčat a do jahod. Gen koduje bílkovinu, která způsobuje, aby geneticky modifikované rostliny odolaly nízkým teplotám a nezmrzly tak jako rostliny nemodifikované. Tento gen pochází z arktických ryb, které jsou přizpůsobeny životu v chladné mořské vodě. A tato bílkovina zabraňující vzniku ledových krystalů se jen tak mimochodem přidává také do zmrzlin. A díky ní má jemnou strukturu. Rychlým tempem přibývá populace naší planety. Ohromné množství obytných i užitkových budov a průmyslových areálů vyrůstá stále častěji na kvalitní orné půdě. Zemědělci tak budou muset stále více plodin pěstovat na půdách dříve nevhodných nebo neúrodných. Genetici proto vyvíjejí nové typy rostlin, které překonají dlouhá období sucha, vysoký obsah soli v půdě nebo v podzemní vodě. Budeme je tak moci pěstovat i v nehostinných oblastech planety. V mnoha zemích třetího světa panuje často podvýživa. Chudí lidé jsou tu odkázáni mnohdy na jedinou plodinu, především na rýži. Rýže však neobsahuje dostatek živin. Kdybychom ji však geneticky upravili, mohla by obsahovat další vitamíny a minerály. A my bychom se tak účinněji vypořádali s podvýživou. V rozvojových zemích je například častá slepota z nedostatku vitamínu A. Vědci však geneticky upravili rýži a nazývali ji zlatá rýže, která obsahuje nebývalé množství právě beta-karoténu, neboli vitamínu A. Dobrou chuť, dobrou chuť. Dobře. Ne všechny geneticky modifikované rostliny však slouží jako plodiny. Problémem na nejrůznějších místech světa je znečištěná půda. Dnes dokážeme geneticky upravit například rychle rostoucí topoly tak, aby svým kořenovým systémem zkontaminované půdy odstraňovaly těžké kovy. V České republice byl pro tyto účely modifikován také len. Je budoucnost GMO skutečně tak růžová? Ale samozřejmě máme dvě strany téže mince. Ohledně GMO existují značné obavy. Děkuji vám. Prosím. Ale které z nich jsou skutečně založený na faktech? Naschrnou. A které z nich jsou naprosto neoprávněné? To se dozvíme v příštím dílu této série. Nechci.